Od nástupu tato elitní pětikoalice vlastně šíří strach mezi úředníky a ty se bojí samozřejmě, když něco není v pořádku, se podepsat. Já mám tady takový dopis ohledně stavu na odboru azylové a migrační politiky ministerstva vnitra, jo, kde zkrátka mají málo peněz, pane ministře. Víte, kolik žije u nás cizinců? 1,1 milionu cizinců. Ano. A například tady byla anketa. Česko přijalo víc Ukrajinců, než vládne. Myslí si 58% občanů. Takže ta agenda je obrovská. Bylo by dobré, aby ty úředníci byli zaplaceni. Protože je tam obrovská fluktuace a je tam stres a frustrace. A když jsme minulý týden mluvili o ilegální migraci, kterou pan ministr absolutně nezvládl, tak já jenom zatím upozorňuji, že by bylo dobré, kdyby se pan ministr informoval, co se v naší zemi děje. Že tu máme znovu ruskojazyčné různé mafie, že údajně se pašují prostitutky, že se pašují vlastně Ukrajinci, kteří nechtějí narukovat do války, logicky samozřejmě, kdo by chtěl válčit, kdo by chtěl jít bojovat a jít na smrt.